Milé váhy, budete mít narozeniny a já tady mám pro vás malinkou inspiraci. Třeba vás potěší. Máte období, které už tarotskopu mi přepadlo jako takové puntičkářsky zaměřené na to, aby ve vašem životě bylo všechno dokonalé. Co je? V pohodě. To je. Ale tam, kde to tak není, tak to bude nějak více znát. Bude to možná způsobovat ty narozeninové krize. Kde něco bude chybět, tam bude nepohoda, ale mám pro vás dobrou zprávu. Co je pro vás tím narozeninovým dortíčkem, tou sladkostí, která vám zlepší náladu? Každý ji může mít. Všechno, co si představíte pod dvojicí karet slunce, to je ta vlevo, a šestka pohárů, ta je vpravo. Slunce je takovou oslavou života, rozjasnění, vyjasnění, radost. A šestka pohárů zase vede do minulosti, k dětem, ke kořenům, k nostalgii, k milým gestům, k takové radosti a hravosti a běžným a někdy i přehlíženým drobným životním radostem. Budete-li tedy hledat kus pohody, věřte, že ji najdete díky touze něco vyjasnit. Vyjasnit v míru. V této době se vám více než kdy jindy mohou otvírat v životě témata nebo přicházet lidi, kteří vám mají něco říct, chtějí něco říct. A pro vás to může být právě z tohoto důvodu důležité. Zasvítí sluníčko na všechno, co bylo dlouho skryto, kdy přirozeně přichází lepší časy, rozednívá se, tak nějak samo od sebe. A to špatné a temné odchází. Zapadne měsíc, vyjde slunce. Odejdou iluze, klamy, ukáže se pravdivá realita a zároveň bude nějakým způsobem příjemně napojena na tu minulost. Jednou si řeknete, jo, vždyť já vlastně mám tohle, to je fajn, proč já jsem vlastně toužila po něčem jiném, když tady je tohle. Proto si myslím, že hodně energie můžete v tuto dobu načerpat ze vzpomínek, z nějakého přemítání nad souvislostmi a zpětně v životních situacích, kdy se vám něco výrazně lámalo. Ztráceli jste půdu pod nohama. A v tuhle chvíli je čas se zamyslete nad tím, jak ty zdánlivě tehdy špatné události ovlivnily vaši současnost nebo se projeví do budoucnosti. Co dobrého po letech přinesly. Tak to je právě tím, co vám nyní tvoří základní kámen bytí. Nebo nějaký pevný bod, který se dá snadno přehlédnout, protože je možná úplně běžný a nebo je tak strašně moc skrytý, že není v tuhle chvíli vidět. I špatný vztah přinese třeba děti. Ztráta práce přinese novou práci. Něco nahradí, něco jiného. Mlsejte vzpomínky na šťastné chvíle v minulosti. Na chvíle, kdy jste byli plni nadšení a toho vnitřního slunce, radosti, protože právě tam najdete ten správný impuls do současnosti a budoucnosti. Co vás kdysi bavilo? Vraťte se k tomu. Můžete to znovu dělat jako koníček, nebo vás to potěší zrovna teď. Můžete se v tom rozvíjet. Nebo si pusťte staré filmy, starou hudbu. Něco, co vás vrátí do dob, kdy vám bylo strašně fajn. Protože se tím vyrovnáte nějakou tu narozeninovou energii. A podle všeho se mi zdá, že tohle vám nejen udělá dobře, ale možná některým i něčím vytrhne trn z paty. Tak krásné narozeniny.